tom klobouku vypadám jako fián v těch brýlích. No nic. Dobrý den, ahoj. Hlásíme se vám z auta, protože jsme na cestě do lesa. A na co jedeme, Romy? Ahoj všem a jedeme na Strnce. A jedeme na konkrétního Strnce, máme vyhlídnutýho. Nemáme ho vyhlídnutýho dlouho a nemáme ho načtenýho úplně jakože 100%, ale na 90% určitě, protože jsme ho viděli včera. Zahlídli jsme ho sice jen pár vteřin, ale víme, že se jedná o raritního srnce, respektive o srnce s raritním parožím, kde levá lodyha se vyvíjela normálně, klasicky. Je tam trošku šesteráček, není to silný, je to slabý. Trošičku se budeme bavit o tom, jaký tam je věk, to musíme pořádně prohlídnout, protože na to fakt včera nebyl čas na to posouzení. Nebude to nic extra starého taky, ale myslím si, že ta chovnost tam není, ani kdyby to bylo v obou straně. Šesterákový. Nicméně na pravý lodyze je všechno jinak. Pravá lodyha z čelního pohledu se mi zdála, že je vlastně ulomená. Ovšem, když ten strnec nám utíkal pryč, tak jsem zahlídnul, že ten parůžek je vlastně jakoby zalomený někde dozadu, zaslechá nějak tím způsobem. Zepředu není vidět, takže bude dozadu. Chtěli bychom to srdce dobře obeznat, natočit a pokud opravdu se naplní to, co si myslím, z toho krátkého okamžiku, co jsme to viděli, já nevím, jak to mohlo trvat včera, 10-20 vteřin možná, tak pokud by se to povedlo, tak se pokusíme o lov. Přišli jsme na něj vlastně úplně náhodou včera, když jsme vůbec neměli v plánu jít na srnce, měli jsme v plánu jít na prasata. Každopádně bylo asi půl hodiny před setměním a narazili jsme na něj opravdu úplně náhodou. Byli jsme ve třech. Bylo to za chůze, nebylo to, že by nám přišel. Jako nemyslete si, jako i ve třech se dá chodit na lov, jako měli jsme Aneštinýho bráchu s sebou. A je to takový drobeček, asi 110 kilovej, nebo teď nevím, abych mu neuškodil, ale tak bych to tak lehce odhadnul ve zvěřině. Sice jako první věková hodně, ale ve zvěřině statnej kus, ale nebyl v lese poprvé, takže všichni víme, jak se v tom lese máme chovat. A i přesto, že jsme byli tři a nebyli jsme ukrytí na žádný boudě, na žádným posedu, seděli jsme na louce, na zemi, tak pozor, brzda. Tak přesto jsme docela viděli jsme lištičky, viděli jsme nějakou vysokou laně, vlastně už jsme měli na pár metrů, přešlo nám 7 jelenů, někde do 50 metrů, ještě hodně za světla, na střílení by to bylo úplně parádní, samozřejmě jeleni byli mladí, nejstarší byl tak 7 roků si myslím, že neměl a byl to nadvočníkový desaterák, takže měl jenom vidlice a všechno pochopitelně ještě vlíčí, protože to je ještě čas. Tak jo, tak my se třeba ještě ozveme, když bude lov úspěšný. Takže když jsi se ptal na drobnou, to bychom měli, a Anežka se ptala na škodnou. A to je ta škodná, liška obecná. Říká se jí škodná, ale každý ví, že to je zdravotní policie. Ano, působí škody na drobné zvěři. Je to holt šelma. Umí být ale i nádherná, i když asi v jiném kabátě.
teď vám ukážeme několik záběrů různé jiné zvěře. Z dalších asi 6 vycházek na strnce do míst v okolí jeho stávaniště, kde jsme ho poprvé zahlédli. Tentokrát těch bezúspěšných. To je strach, jo, ale má, to je strach ve očí. Spíš asi strach ve světlech, viď Aneško? A takhle v sedě, na zemi, čekám nejraději. Pakže se umějí chovat v lese. Někdy je ale třeba schovat se před deštěm pod střechu. Zajíc je celkem vzácnost. A 2 teprve. Stmívá se a kvalita záznamu pak vždy klesá. Ale jeleny v tom ubývajícím světle vám rádi ukážeme. I když kvalita obrazu klesá a rozhodně nedosahuje kvality trofeje tohoto nekorunového desateráka ve věku asi 6 let. Možná je to ten, co jsme ho loni v říji nedaleko odtud natáčeli při souboji. A jsme tu zas. A zase toho je dost ke koukání. Tráva je vysoká, strna je spíš nevidět, než vidět. Za to Daněk se producíruje na otevřeném place. I když je to junior, je to tady velká vzácnost. A další čekaná, zase dešťová, což ale zvěři nijak nevadí. A po dešti zase vyšel Daněk.
Změna místa další vycházky a je tu jelen hodně za světla. Babs o něm ví a diví se, že ho nelovíme. A tak nám naše psí princezna ukazuje něco jiného. Ano, na tohohle čekáme. Je tu náš srnec. Takže není dozadu za slecha, ale mezi světlem a slechem. Je vidět i ze předu. Konečně se nám ukázal, ale kolem jdoucí turisti se nám do lovu připletli. Babs ho nespustí z dohledu. Ale srnec přítomnost turistů nevydržel a vzal nohy na ramena. Chudák Babs je z toho vyjevená stejně jako my. Ale důležité je, že víme, že srnec tady je. Těšte se na příště.